Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěla ukázat, jakým způsobem můžete zaregistrovat anebo uchovnit vaši myšku online. Tenhle způsob jsme vybrali i kvůli tomu, že je nás zatím ještě málo, posuzovatel je jenom jeden, je z Ostravy a proto je trošku obtížnější se k němu dostat osobně, i když samozřejmě možný to taky je, ale pokud jste z druhé konce České republiky, tak pravděpodobně kvůli uchovnění nebo registraci myši nebudete jezdit až do Ostravy. Je tedy možnost zvolit tuhle tu cestu, když si najdete na naše stránky ckchm.cz a dáte si chovnost, tak tady uvidíte veškeré podmínky, které jsou k tomu potřeba. Jako jedna z podmínek, velmi důležitá a vlastně nejhlavnější, nebo jedna z nejhlavnějších je poslání kvalitního videa, případně fotek. Jakým způsobem natočit kvalitní video, jsem vám zpracovala do videa, které najdete na našem YouTube kanále Český klub chovatelů myší. Tady je přímo 5minutové video s mým hlasem a s mýma pokynama, jakým způsobem natáčet. Takže se na to můžete taky podívat. A teďka už pojďme zpátky k té registraci a k té chovnosti. Tady si můžete na té stránce rovnou po přečtení těch podmínek a pokud je splňujete, kliknout na tlačítko Registrovat zvíře a odkáže vás to na formulář, který vyplníte podle požadavků. Já to teďka rychle vyplním. Nemusíte koukat na to, co tam píšu, jsou to jenom takové zkušební věci. Tak a teďka tenhle ten poslední políčko je vlastně odkaz na úschovnu s videem, případně dalšími dokumenty. Díky tomu, že vlastně ty videa, fotky, případně další dokumenty jsou docela velké soubory, tak jsme vymysleli nebo spíš zvolili variantu posílání těchhle z těch souborů přes úschovnu. Protože e-mailem by se to nevešlo, byly by s tím problémy, tak jsme zvolili tuhle variantu. Já mám nejradši WeTransfer. Samozřejmě jde to i přes jiný úschovny, jako Ulož to a tak dále, ale pro mě je ten WeTransfer nejlepší, protože vám to vygeneruje odkaz, který vy si skopírujete, zadáte nám ho do toho formuláře, odešlete a my si to potom stáhneme. Takže pro nás je to takhle nejideálnější. A já vám teďka ukážu, jak se s tím transferem pracuje. Je to na adrese www.etransfer.com, anglicky klasicky vtransfer.com. A tady se vám vlastně ukáže tato stránka, kdy vy pluskem vyberete soubory, které nám chcete poslat. Začneme teda nějakým videem, já jsem tady našla nějaké video, takže jsem ho tam vložila, pak si tady vyberu další média, třeba fotky, tady si označím 4 fotky, vložím je a jako poslední si vyberu nějaký rodokmen, třeba Daphne, otevřu, vložím a mám vlastně v transferu. Teďka potřebuju ty fotky nebo respektive ty soubory nahrát, takže bych klikla na Get a link. Je možnost, že vy tam nebudete mít Get a link, budete tam mít něco jiného. Jestli tam budete mít něco jiného, kliknete na 3 tečky a tady zvolíte Get transfer link. Můžete tam mít tu druhou variantu, Send email transfer, to znamená, že kdyby tam bylo tohle, tak musíte vyplnit ještě e-mail, na který chcete poslat ten soubor, ale my bychom rádi, abyste nám to posílali přes ten odkaz do toho formuláře, protože pak nedokážeme spárovat žádost s těma souborama a přijde nám to vlastně ve více e-mailech. Takhle, když nám vygenerujete ten odkaz a vložíte nám ho do toho formuláře, tak to vlastně přijde všechno v jednom e-mailu. Potom dáte tedy get transfer link a počkáte na to, až se vám to nahraje. Tak, je to rychlý, záleží samozřejmě, jak velké jsou ty soubory. Tady se vám ukáže ten link, stačí jenom do toho jednou kliknout, buď to dát CTRL-C klasicky, anebo pravým tlačítkem dát kopírovat. Překliknete znovu na ten náš formulář, vložíte nám ten link zase CTRL-V, anebo pravým tlačítkem a vložit do toho políčka, dáte odeslat a nám to takhle přijde všechno pohromadě s tou žádostí na tu konkrétní myšku s těma konkrétníma souborama. Doufám, že to bylo srozumitelné, kdybyste si nevěděli s něčím rady, samozřejmě se na nás obraťte, my vám poradíme. Budeme se těšit na vaše videa.
Mějte se hezky.